Všichni, já vás dám od dnešního videa. Surprise jsou moje oblíbená věc, vaše oblíbená věc. Surprise vlastně provázely můj kanál úplně od úplných začátků, protože já jsem byla vždycky blázen do otevírání mystery boxu, surprise balíčku, krabiček a celkově tadyhle z těch mystery věciček. Takže v dnešním videu si otevřeme pár věcí, které mi přivezl můj brácha z Japonska. Máme tady Harry Potter přímo od Pop Martu, což je velice výborná Harry Potter značka, nebo značka, jedna firma, která vyrábí Harry Potter věci. A vlastně detaily se ukážeme až potom. Máme tady další Harry Potter krabičku opět od Pop Martu. Pak tady máme Pixar Surprise, bude tam nějaká postavička od Pixar. Pak tady máme Disney Classics, takže to jsou vlastně klasický Disney postavičky. Winnie the Pooh, což znamená pouze medvídek Pooh. A pak tady máme ještě Fantastic Beasts, neboli fantastická zvířata, a bude tam jedna postavička z toho. Takže já samozřejmě jsem nejvíc nadšená a nejvíc se těším na tyhle ty Harry Potter figurky. Takže si myslím, že jednou bychom mohli začít a druhou bychom si mohli nechat úplně nakonec. Takže když se tady na to dívám, tak mě extrémně zajímá tahleta. A strašně se na ně těším. Takže ji necháme nakonec, je to tak. Tak jo, takže začneme touhle s tou Harry Potter krabičkou. Já vám tady teda ukážu, jak ta krabička vypadá, protože takovýhle věcičky my tady prostě v České republice vidíme velice zřídka. Buď to vůbec nebo zřídka, třeba to tady někdo prodává, ale bude to asi dražší. Tak a tady můžete vidět, jaký postavičky tam teda jsou. Samozřejmě, kdo víte, kdo nevíte, moje nejoblíbenější postava z Harryho Pottera je Hermiona a co jsem se bavila hodně s lidmi z vlastně jiných zemí, neboť mám spoustu kamarádů prostě ve Španělsku, ve Francii nebo v Anglii, tak Hermiona není úplně nejoblíbenější postava lidí ze světa, ale moje je, takže já mám ráda Hermionu a stojím si za tím, ale když se tady na to dívám, tak pokud tam nebude Hermiona, tak bych se nezlobila na figurku Rona nebo Lenky. A to je asi tak všechno. Třeba bych nechtěla Draka nebo Lorda Voldemorta. No tak uvidíme, co tam bude. Jdeme na to. Ještě bych mohla říct, že já úplně tak jako štěstí nemám, takže když řeknu, že něco nechci, tak to většinou tak bude. Tohle vypadá velice zajímavě. Buď to je to mystery figurka, a nebo je to Draco Malfoy, ale nevypadá vůbec špatně. Tak jo, jako první, což je indicie, tady máme zlatonku. Já ji vyndám z toho obalu, abyste ji mohli vidět, protože se vám to leskne. Oh my. Tadyhle podle mě je kartička s tím, kdo tam je. A já se na ní dívat nechci, ani vy se na ní dívat nebudete. Otočím ji tou stranou dolů, protože chceme mít překvápko. Takže tadyhle můžeme vidět, je to stojánek se zlatonkou. Tak jo, buď to je to Harry jako speciální figurka, a nebo je to Draco Malfoy, který chytá zlatonku. A je to... Oh my god! Oh můj ty bože! Já musím napsat hned bráchovi a říct mu, že měl veliké štěstí, protože tohle je ta speciální vzácná figurka. Tohle je ta speciální vzácná figurka, kterou získá jenom málo lidí. To si ze mě děláte srandu. Aha, naprosto nádherná, když se podíváte na všechny detaily. Naprosto nádherná. A wow, wow, ok, ok. Tak jo, takže já ji tady dám takhle na ten stojánek. Wow.
No tak to můj brácha nebude ani věřit. Můj brácha Tom, se kterým máme kanál Tom a Lea, pokud máte rádi challenge, vtipná videa a slizová videa, tak kanál Tom a Lea a tam si nás najdete. Takže musím hnedka bráchovi napsat, že podívejte se jako nádhernou figurku. Wow. Ok, paráda. Paráda, paráda, takže tady to můžeme vidět. Harry a Zlatonka. Wow. Tak to byla nečekaná, fakt mega hustá věc hnedka na začátek. Tak, jako další se tady otevřeme surprise Pixar. A podle všeho je tam jedna figurka, ale je tady celkem 6 filmů a z těch filmů jsou tady od každého 2 figurky. Takže my máme figurku, která mě velice nezajímá a to je z Incredibles, z Úžasňákových. Tenhle ten úžasný táta. Tady je můžete vidět, my máme tady teda tuto postavičku. Nic moc. Disney Classics. Je tady celkem k nazbírání 10 postaviček. Jsou to postavičky z Disney filmů, z klasických filmů, které jsou hodně, hodně staré, takové ty animované, kreslené filmy. A my tady máme kočičku Marii. A je to jedna z postaviček, kterou bych řekla, že bych docela i chtěla. Velice krásná postavička. Moc hezká, hezky udělaná. Líbí se mi mnohem víc než tenhle ten Incredible. Tak, tady máme 2 naprosto krásné věci a pana Úžasňáka. Další tady máme, Úžasňákovi určitě ne, Fantastická zvířata. A Fantastická zvířata, mně se hrozně líbí ten koncept, ale nikdy úplně mi to nešlo tak k srdci, jako Harry Potter, který se mě drží hodně. Takže nemůžu říct, že bych tady měla někoho oblíbeného, což znamená, nechám to úplně volně. A je tady 2, 4, 6, 8, 10 postaviček na sbírání. A samozřejmě ty zvířátka by se mi líbily, ale jak říkám, nechám to volně. A máme tu postavu a tohle je třeba, nevím, ani to nedokážu pojmenovat. Víte co? Možná to bude, a já nevím jeho jméno, ale ten, kvůli komu vznikaly ty problémy, no prostě ten kluk. A já fakt nevím, pardon, omlouvám se. Poslední 2 surprise. Tak jo, Winnie the Pooh, medvídek Pooh. Obrovská věc mého dětství. Medvídka Pooh jsem zbožňovala víc než cokoliv na světě. Máme tady opravdu krásné postavičky, jak můžete vidět. Spoustu druhů medvídka, je jich tady 10 k nazbírání. Je tam i paní Klokanice a malý Klokánek. Já to jdu otevřít. Ale ne. To jako vážně, ze všech těch krásných, nádherných postaviček my musíme mít zrovna Krištůfka Robina. Krištůfka Robina jsem jako malá teda moc ráda neměla. Nevím proč, ale nějak, to je moje kotička, nějak mi nepřirostl k srdci, prostě nevím. Škoda veliká, škoda, mohl tam být nějaký hezký medvídek nebo prasátko. Vážně tam takhle vláčeš. Tak jo, co se týče těch pytlíčků, nic moc. Co se týče té Harry Potter figurky, tak ta je naprosto luxusní. Tyhle ty figurky já někomu dám, ale toho se rozhodně nechám. A teď jsem zvědavá, co bude v téhle té krabičce, která mě fakt mega, mega zaujala. Tadyhle můžete vidět, koho všechno můžeme nazbírat. Samozřejmě nahoře hned Hermiona dvakrát. Je tam speciální Harry a vypadá to velice luxusně. Musím říct, že všechny figurky vypadají nádherně a kdybych mohla získat všechny, tak bych se vůbec nezlobila. Wow. Nemůžu říct, že by tady byla nějaká figurka, kterou bych nechtěla. Takže jdeme na to. A máme tady asistenta.
Jestli tady bude zase ta kartička. Ano, je, dobrý, dobrý, zvládlo, zvládli jsme to. Tady je kartička, nedívám se na ní, vy se taky na ní nedíváte, díváme se na ní z druhé strany. Tak. A jdeme na to. Nejdůležitější okamžik dnešního dne. Oh my gosh! Oh my! Oh my! Tak tohle je nejlepší okamžik dnešního dne. Máme tady figurku Hermiony. Oh my! Máme tady stojánek a hůlku, kterou samozřejmě potřebujeme k doplnění celé té scény tady. Wow. Wow. Wingardium Leviosa, isn't it? Hermione Granger and Flying Feather. Tady máme v celé své kráse. Naprostá nádhera. Tahle figurka je nejlepší zakončení dnešního videa. Tyhle dvě figurky předčily všechna má očekávání. Jsou naprosto nádherný obě dvě. Takhle vedle sebe úplný luxus. A já musím hned napsat bráchovi a musím mu dát vědět, že to nevím, jak udělal, ale vybral nejlepší figurky, které mohl. Absolutně nejlepší. Tak jo, tohle bude všechno z dnešního videa. Mějte se krásně, vidíme se u dalšího a ahoj.